Já jenom tady ježu nějakou knihu. Nevím, co to je za ústavu. Nevím, jako já si myslím, že mi dá snad, já nevím, co to je nějaká. Ještě tady potřebujeme na čistě odhořit, no. Tak, vystupuješ se. Dej míno. Do puku. Reálně máš zlatou značku. Reálně, kámo, co ti je míno? Kámo. Já mám asi taková prémium, kámo. Jak se mína. A nějakýho pečka teda tomu, než jenom kupuješ, on potřebuje. A sám nejde. Ale pamatujete si na toho? Pamatujete si někdo na babičku Granny? Ejo. Já babičké Granny říkám doslova ejo. Inkanal i nučík pučík. Až nikdo neví, co to je nučík pučík. Jestli sledujete asi mi stará, tak rozhodně víte, co to je nučík pučík. Tak na něho vždycky mluví babička a nučík. Nučík. Dám ti fajnový granáty. Jako nevím, tak pomoc, teda. Jo, jsem trochu bejtový. Ale to už vás nemusí. Já jsem a tam končí auto. Neboli já se pamatuju, že jsem ho nechal v garáži. To auto, nevím, jestli se respavlo. Nevím, jenom uniklo. Tak ty jsi otevřela fajnové sama, no? Je to tak. Koko, zavřete. Já si otevřela sama. Utov. No nic. Tak jako ty. Tady vlastně. Počkej, jak si ho nemá. Asi dokáže otevírat sama dveře. Tak já si myslím, že ještě jmenovat mě máma. Fajn, a že to jmenuji za nevím, až si jmenuji. Takže nebude mít dobrečko. Tak jo, počkejte, já si dám. Jo. Nemám bandu. Erik. S Erikem. No nic, tenhle díl bude prostě o šchovče. Já budeme muset počkat na jo, na Erika. Erik je vlastně můj kámoš. Nevím, proč to má za fucking svět. Banánočky bydí. Reálně. Ale banán půjde. Ne, to je banán, jako stěn. Já nevím, jestli tam živíme. Asi ne a i. Kde to bude? Nějaký ba. Nějaký ba. Ale tam přišel no nic, hej, aha. Jo, ona si už tady jako zapíná televizi. Tak počkat, toto jsme si hledo. Tak jo, lidi, vy si to asi přeskočte. Tak monety, na to ještě nebudu spát. Tak teďko tak chodí. Hodinka. Mléko. Erik. Jo, ty chceš dobrý. Tak běž míno. A podobně. No? Sorry, já holky neberu, já mám holky u zadku.
Dělej zavři. Tak. No jako sorry, ale já jsem chvilka. OK, ne, rodiče. Random borku. V Robloxu, která si jen tak zasedla. To měla lambda. Kurňa. Víno, já už nebudu pouštět, jo? Jenom aby si věděl, co chceš dělat. No, prostě tohle. No, ona mi do mýho baráku teda buď minu, nebo fucking auto. Ne, fucking motorku. No nič. Kurňa, ne. Ne, ona je dobře fičuřána. Ona chce totiž jenom to Lambo. Však reálně ona má i Bugatti. No nic, to je jenom na půjčení. Víš, to tady můžu půjčit. Ej. Můžete mi někdo říct? Co je branží? Anglický. Jako, já jako máme. Už je vždycky. Já bych vždycky, ale já person. No. Jo. A teď vždycky myslel, že je to teď z té písničky prostě gasolín. Já jsem to vlastně Do you talk English? Jo, myslím, to ještě. Bye. Počkej, kde? Bye. Češko. Maj Češko. Já to nejde vidět. Maj Češko. Tak jsem z Češka, jo. Maj Češko. Oh, manu! Oh. Czech Republic. Doufám, že to pochopila, že je to Czech Republic. Ale jako nevím. Oh. Oh. Ty si jo! Ale někdo dal snap. Já dám jedině tak snap. S vysavačem. Ale ten fucking vysavač. On je tam. Kurně, já to nevím, že jsou tak. Protože ona mi jenom... I'm going to bed. No tak běž do postele! Do you... Nerozumím anglicky. I need to ašek... Ne, ašek... Oh. Ok, aha. No běž. Napíšu. Fuck. Fuck. Oh. Jako Mína je, nevím, jestli české, nebo jaké jméno, ale myslím, že je české. Takže ona si se mnou prostě, ona na to kašle, myslím, říká jsem, no tak běž, a já už tě nepouštím. Tak běž. No, řekla, že ho poslala, tak běž, ale došli. No, on za to tam. Ty kokos. Ne, ona chce ukrást to Lambo strašně. Ona chce ukrást to moje Lambo. A sama má Bugatti. Tak to říkám. Sama má Bugatti. A chce mi ukrást Lambo. Nemůžu za to, že jsem fucking Beethoven. Jako sorry, ale fakt mám Lambo. Oh! Ale jako ten, kdo si mě přidal. Nebojte si napsat komentář, že jste si mě přidali na Lambo. Nikdo vám hlavu neurve, proboha. Jenom prostě... Já se hraje, no. Kučí. Nehráme si. Zítra ne, úterý zítra. No. Já nemám čas v úterý a ve čtvrtek. Ne.
Tenhle čtvrtek mám, ale jinak ne. Protože já mám tréninky ze fotbalu a vlastně čekáme na toho Erika. Takže čus. Tady nechci nic. Já počkám. Já doufám, že se jako fakt to bude říkat problémy. Já nevím, Kokomelu. Barabista. Ne, on se jmenuje Kokomelu. Barabista. Minus. Kokosový. Uvidíte sami. Ty kokos. Já doufám, že to bude mít. Oh, no. Já nevím, do odběratelů. Děkuju všem. A ti, co mi dali odběratelů. Pa. Tak může. Jak samozřejmě taky můžete dát odběr. Ale... No, já to vlastně nečeho urobit. Ale všechno. Musím dát mít. Já se podívám. Oh, snap.